Teď si potřebujeme udělat špejle, které zapíchneme do zubu a bylo by dobré mít stejné rozměry. Vzhledem k tomu, že špejle má kolem 30 cm, tak jsem zvolil 3 cm. Doporučuji ty špejle ještě naostřit, jinak to budete mít mnohem těžší. Tentokrát zase používám lepící pistoli. Proč? No je to velmi jednoduché, potřebuji, aby ten spoj byl zlepený co nejrychleji, s tím Herkulesem by to trvalo strašně dlouho, než by zaschnul, takže proto doporučuji jako tavící lepidlo nejlepší možností. Po dokončení zubů bych doporučil si tu pilu nebo tělo té pily nějak přidržet. A by the way, to, že tam jim v pozadí, to není to důležité, jasné? Není. No. By the way, moje ruka už je na tom mnohem lépe, jak můžete vidět, což je paráda. Takže doporučuji nějaké závažíčka, já jsem bohužel nic takového nenašel, ale kdybyste našli, tak to udělejte takhle jako já, třeba tím Herkulesem a dalšíma krabičkama, prodloužit vlastně oporu prostě toho těla, chápete. Mojím oblíbeným tématem a zábavou jsou youtubeři, takže pauzu jsem využil na sledování youtubera CDogVA, který s nima spolupracuje a hraje. No jo, doufám, že ti chutnalo ty prase jedno. Po necelé hodině mám horní část pily hotovou. No krása, já vím, vypadá to skvěle. Kvůli nalepeným zubům se tahle část dělala mnohem hůř, než jsem čekal, takže jsem musel přijít na alternativní řešení, lomeno 2 kelímky a položit to na ležato, jo.